Dobrý den, přátelé, u dalšího rozhovoru Deep Talks. Dneska s Denisou Dědičovou. Ahoj, Deni. Čau. Vítej. Čau. Já bych ti představil, tak my spolu pracujeme už 9 let. A Denisa u nás dělá konzultantku, dělá osobní konzultace, přednášíš, děláš podobný témata jako já, osobní vizi, nějakou sebedůvěru, osobní hrdost, tomu říkáme. A teďka budeme dělat konferenci, která se jmenuje Grow Job Fest, kde vystoupí my dva a dalších 5 našich kolegů. A já jsem si řekl, že bude zajímavý si vzít někoho z kolegů do Deep Talks. Jsi třetí kolegyně? Jo. Už tady byla Anička. Paula. Paula. A jsi třetí kolegyně. Si vybíráš jenom ženský. To je zajímavý, že? No, to je, no, si by ses nad tím neměl zamyslet. Já myslím, že máme víc žen než mužů dokonce ve firmě. Konzultantů, myslíš? No, celkově. Celkově. No, možná jo. Taková progresivní rád firma. Zaměstnává ženy. Ve vedení to máme pade na pade. No, hele, já rovnou začnu naším oblíbeným tématem, a to je osobní vize. Protože asi tak 80% našich klientů, kteří se nás najímají na osobní konzultace, tak řeší téma osobní vize, hledání osobní vize. A já bych se tě zeptal, co pomáhá tvým klientům nejvíc, nebo co jsi vysledovala, že jim pomáhá, když jsou jako ztracený, tak co jim pomáhá tu vizi najít? Hele, za mě jsou to primárně vůbec ten čas, který si na sebe najdou a že si kladou ty otázky správný. Jo? Že vlastně jako nesedí jenom doma, neříkají si, a jsem v háji, já nevím, co se svým životem, ale že vlastně hledají vůbec tu cestu a to, že jim kladeš ty dobrý otázky, na které oni hledají ty dobrý odpovědi. Takže vůbec to a hlavně ty postupné kroky. Jo? Že to není, a teď vymyslím ten ideální život, ale že vlastně, hele, mám tady nějaký postupný kroky, něco pro to dělám, něco vytvářím a tak. Já si vzpomínám, že jsem měl jednu klientku, která vlastně jakoby byla v úzovkách ztracená, že prostě dělala nějakou práci, která úplně nenaplňovala a říká, no já nemám tu vizi. A já říkám, tak můžete mít vizi, najít si vizi. Jo, a že vlastně už to je ten první krok, že se rozhodneš, že chceš tu vizi nějakou hledat, že vlastně jsi aktivní v tom procesu jako... A v tom už máš polovinu vyhráno. Jo, přesně. Že to vůbec nosíš v té hlavě a že přemýšlíš nad tím, co by to vlastně mohlo být a koukáš se kolem sebe úplně jinýma očima. Souhlasím naprosto. Za tebe, co je ten jako největší efekt toho, když člověk tu vizi má? Když má nějakým způsobem teda jako vizi ujasněnou, tak co mu to dává do života? Za první nějaký správný směr, si myslím, vůbec nějaké jako směřování toho, že jo, hele, tady tohle chci dělat a hlavně tu spokojenost, podle mě. Podle mě všechno, jakýkoliv téma, který děláme, a že to je prostě fakt široká škála, tak je to primárně o té spokojenosti v tom životě, jo? Že to není jenom to, že chci být víc sebedisciplinovaný, ale já chci být primárně spokojenější, takže i v té osobní vizi to vnímám takhle. Ty to vnímáš nějak jinak? Hele, pro mě asi nejde spokojenost bez vize, nebo respektive ta spokojenost je potom taková náhodná, že jasně může se ti stát, že jsi úplně ztracená, občas stejně zažiješ dobrý den, i rozbitý hodiny občas ukazujou jako správně, že jo? Minimálně dvakrát za den. Ale když tu vizi máš, tak za mě to je jako to, čemu jsme vždycky říkali, růst bez náhody. Jo? Že vlastně víš, co máš dělat, děláš to a dělá tě to spokojený. Jasně. A ten život je krátkej pro to vlastně jako nemít, nebo... Krátkej na to, aby člověk se nesnažil najít to, co ho bude naplňovat. Mimochodem, ty jsi řekl fakt dobrou myšlenku, no, to, že ten život je krátkej, tak jak jsi se na začátku ptal, co těm klientům vlastně nejvíc pomáhá, tak úplně ten největší otvírák očí je většinou to, že se bavíme o nějaký hodnotě času, jo, že vlastně osobní vize a hodnota času jde vlastně ruku v ruce. A neříkám, že aktivně hledáme něco, kde si uvědomí, že umřou, jo? O to nejde, ale vlastně všichni podle mě máme v životě nějaký zážitky. Já mám třeba dlouhodobě zdravotní problémy, takže pro mě je to jako, že si to uvědomuji dnes a denně, ale ne každý to takhle má prostě, jo? Takže vlastně hledáme i to, jak si uvědomit, že ten život je krátkej a vlastně čím bych ten život chtěla strávit, kdybych prostě si uvědomila, že mám ten, že to je prostě časově omezený, jo? No, já si myslím, že tohle téma, který tady v Deep Talks je velmi častý. Jo, velmi často koncept smrti, ať už to byl právě jeden z posledních rozhovorů s profesorkou filozofie s Annou Hogenovou, která v té druhé části říká, že se někde topila a vlastně málem jako dostala se na hranici života a smrti a že to byl jako nějaký transcendentální zážitek. Já jsem tam potom říkal svůj příběh, že se mnou nouzuje jednou přistávalo letadlo, že nám hořel motor chvíli. A za mě tohle je vlastně věc, která asi s těma klientama je ten první krok vlastně, že jako uvědomit si hodnotu času. Je to vlastně konec konců i v našich přednáškách jedno z těch prvních témat, který tam je na začátku, že prostě hodnota času
a že promarněný čas nám nikdo nevrátí. Hmm. Je pravda, že já tam skoro v každé přednášce, tím, že mám jako hodně ty osobně rozvojové témata, kde hledáme ten smysl v tom životě a hledáme tu motivaci, že jo, a tak dále, tak prostě všechno je to o tom, že si uvědomím, že ten život je krátký. No. Ještě, trošku morbidní teda. No, je to morbidní. Na druhou stranu, i to říká Steve Jobs, že vlastně smrt je nejlepší vynález života, že vlastně díky tomu si toho života člověk váží a vlastně, jako kdybychom žili nekonečně dlouho, tak bychom mohli jako co, 300 let nic nedělat, ležet na gauči a vlastně neměla bys tu potřebu něco dělat. Jo. No, takže by mě zajímalo, jestli Steve Jobs to takhle měl celý ten život. Podle mě ne, podle mě to měl až jako ke konci, že jo, když mu přestal, když to přeženu, tak přestal mu fungovat prostě mrkvový džus na léčení rakoviny, tak si řekl, tyjo, aha, život je krátkej. Jo. A možná by bylo super, kdyby si to uvědomil vlastně celou tu dobu. No. Hele, já myslím, že tu reflexi on měl minimálně jakoby třeba v tom projevu, co měl na tom Stanfordu, tak on vlastně říkal, že ten zlom byl ten rok 2005, kdy vlastně poprvé mu diagnostikovali tu rakovinu a že toho jako spokornilo, že to byl ten moment, kdy si uvědomil ty věci, ale zároveň samozřejmě je to otázka, že jo, byl to projev, tak možná měl dobrýho copywritera, ale zrovna Jobsovi věřím, že si to psal sám, protože on třeba ty první reklamy Apple vlastně nejenom, že vymýšlel ten text, ale i to třeba namlouval, jo. Takže zrovna u něj bych řekl, že to je bylo opravdu jako jeho upřímné sdělení. No. Tak to mít se pod kontrolou, že jo, tak to je, jasný, jasný. Nikoho do toho nepustil, to je jasný. To my neznáme, že jo. Vůbec, zejména ty. Jo, určitě. No, takže téma osobní vize a ještě ty kroky třeba u těch klientů, tak co jsou třeba nějaký 2, 3, 4 věci, co ten člověk může udělat, třeba když nás teďka poslouchá pro to, aby se nějak líp v tom životě nasměroval? Za prvý vědět, proč se chce nasměrovat. Jo? Takový to, co by mělo být tím výsledkem. Vlastně kam by to, co by si chtěl vlastně uvědomit. Jo? Jakoby, co by měla být ta cesta. Vůbec jako nad tím začít přemýšlet. Potom asi, já vždycky říkám jednu věc, a to je to, že jakákoliv změna začíná teď a tady. Jo? Že to není jenom o tom, že si vysním ten dokonalý život, ale vlastně u toho teď a tady. Takže může začít u něčeho, čemu já teda říkám nějaká jako analýza přítomnosti. Že si řeknu teda, kdo jsem, co jsem, jaká jsem, že mám nějaký silný stránky, mám nějaký slabý stránky, mám nějaký hodnoty, něco mě baví, něco mě naplňuje a vlastně to není to, že se budu měnit do toho ideálního světa, do té ideální své představy toho svého života, ale že si řeknu, jo, hele, občas jsem hovado a prostě chci být malinko míň hovado, jako, ale prostě, že jsem teď tady a někam se posouvám. Neměním se, ale krásný. Posouvám se. Hele, upřímnost sám k sobě, že jo? Prostě jasně, tak nikdo není 100% dokonalej a přijmout i tu svoji, ty jsi řekla hovado, já tomu občas říkám pankáč, nebo jasně. Takovou tu jako nedokonalost, tak je za mě prostě jako fair, jako nikdo není dokonalý, nikdo prostě jako, já nevím, o mě si spoustu lidí myslej, nebo vždycky je zklame třeba jako, že čekají, že všechny nástroje z knihy dodržu a že vlastně jako všechno dělám dokonale. Ne, prostě jako já dodržu ty nástroje, ale třeba na 80%, nebo na 70%, někdy míň, někdy víc, někdy se na to úplně vyprdnu. To mimochodem, promiň, že do toho skáču, jo. To je mimochodem jedna z věcí, která těm klientům strašně pomáhá, že si vlastně jako uvědomí, že i my, který to školíme a děláme to samozřejmě, to jsme pořád na té cestě a že někdy se ti to daří víc, někdy míň, někdy je prostě životní období, kdy jako nemáš sílu si vyplňovat buzelístek, protože se ti je spoustu jiných věcí, takže to třeba vypankneš, potom se zase k tomu vracíš a tak a vlastně, že nikdo není dokonalý. Myslím si, že to pomáhá lidem hodně si to vůbec uvědomit. Ale mě to podle mě pomáhá tobě, když si to jako přijmeš. Jo, že vlastně třeba ještě teďka, já jsem někdy za poslední třeba 2, 3 měsíce řešil svoji osobní vizi. Že jsem prostě si říkal, OK, tak teďka mám spoustu otázek. Že vrátil jsem se po půl roce v cizině do Česka a chci být v cizině, chci být v Česku, chci psát další knížku nebo chci dělat online kurzy, chci, já nevím, jakoby věnovat se firmě nebo chci naopak, já nevím, dělat nový projekty a byl jsem ztracený. A normálně jsem zažil ten pocit toho, jako jaký to je vlastně tu vizi nemít úplně ujasněnou a po hrozně dlouhý době. A teďka jsem to řešil i s koučem svým, že jsem to s kolegama, s Petrem od nás jsme seděli a musím říct, že třeba tenhle týden mám tu vizi zase jako jasnou. Včera jsem ji na vedení, jsme to řešili, protože to není jenom moje vize, že je to jako firemní vize. A je to super pocit. Je to fakt super pocit tu vizi jako mít ujasněnou a prostě a teďka to funguje. Mimochodem je zajímavý u tebe, že tebe, tak jak já tě vnímám za těch 9 let, že ty o těch věcech potřebuješ mluvit. A vlastně
když se o tom třeba bavíš s náma jako s kolegama, jo, nebo prostě s lidma okolo, takže ty si vlastně sám sobě ujasňuješ, co by měl být ten směr, vlastně si to tady tím potvrzuješ. Takže někomu to může přesně jakoby takhle pomáhat. Někdo si zase sedne v kavárně, vezme si ten papír, začne si to rozkreslovat, jo, že každý k tomu přistupuje jinak, což mimochodem ještě k tomu tématu té osobní vize, že prostě nic není správně, nic není špatně, jo, že přesně každý to vytváří jinak, každý k tomu přistupuje jinak, nemá to úplně jednoduchý pravidla, ale prostě důležitý je to nějak uchopit, aby z toho něco vypadlo, ideálně ta hmatatelná vize. Ne? Za mě nejdůležitější téma. Proto se o tom ještě chci bavit dál, jo? Protože ono, jako, jak jsi říkala, všechno na to pak navazuje. Jasně. Jo, že můžeš řešit libovolný jiný téma a stejně se dostaneš k tomu, když ten člověk nemá vizi, tak jako... Jo, je to tak, no. Mimochodem, když jsem třeba začínala školit, že jo, konec prokrastinace, to byl důvod, proč jsem přišla do Growjobu, tak spoustu lidí, kteří chodili na naše akademie, že jo, a tak, tak říkali, že hele, já prokrastinuju a mám tím pádem mám problémy se sebedisciplínou, jo, a prostě nutně se potřebuju naučit tu sebedisciplínu a já. Takže klídek. Ten problém je možná někde úplně jinde. A to je přesně většinou ta motivace a ta osobní vize. Jo? Já prostě prokrastinuju nebo odkládám, nebo prostě nemám tu sebedisciplínu právě ve věcech, kde nemám tu osobní vizi. Jo? A ty lidi by si rovnou začali plánovat ty postupné kroky, ale když nevím, kam je chci směřovat, tak k čemu je dělám. No? No a to je přesně to, co podle mě pro spoustu lidí ten osobní rozvoj vlastně nějaký jako technicistní přístup, že se naučí jako lepší tu důčko, že si líp naplánou den, mají prostě dokonalý kalendář, jo, prostě pečlivě odpíná na každý e-mail, ale když tam chybí ta vize, tak vlastně se můžeš dostat do pasti toho, že všechno tohle děláš dokonale, máš tu disciplínu, chodíš pětkrát týdně běhat, ale stejně pak seš vnitřně nespokojená, protože jako k čemu tyhle věci, že jo? No to je přesně v tom citátu, že jo, který máme v těch přednáškách, no, že akce bez vize je noční můrou, no, nebo vize bez akce je sněním a akce bez vize je noční můrou. Tak to je přesně tak. Když nevím, kam směřuju, tak se blbě směřuju. Je to tak, no. Za tebe, jak se tvoje vize vyvíjela v čase? Velmi. Nebo takhle, já mám vytvořenou svoji osobní vizi, kterou mám už prostě, já nevím, těch 9 let, jo, asi. A já tam mám hodně hodnot. Jo, mám tam spíš takovej ten směr ve smyslu, jaká chci být, jo, jaký chci být člověk. A vlastně z toho se potom odvíjí to, čemu se reálně chci věnovat a do čeho chci dávat tu energii a tak. A mám tam různý věci, já mám to zpracovaný jakoby formou prezentace, mám tam fotky. Fotky, které mi připomínají to nějakou jako hlavní myšlenku. Jo. Mám tam jednu věc, kterou spousta lidí na těch webinářích a workshopech říkají, jako, že no, to si tam dávat nebudu, to je klišé. Jo? A to mám třeba přátelství. Jo? A mám tam takovou fotku, kde 4 kluci sedí prostě u jezera, sedí v takových těch rybářských židličkách, tam jako ty lahváče prostě, a koukají na západ slunce, prostě jak z filmu. Jo? A to bylo v Itálii, já jsem procházela okolo a teď tam viděla ty 4 kluky sedět prostě s těma lahváčema a koukají na ten západ slunce a mlčí. Jo? A já si říkám, hej, to je dobrý, tohle bych chtěla, jo, protože já jsem dlouho žila v zahraničí a já jsem vždycky byla taková ta kámoška na telefonu, jo, že prostě pro všechny kamarády jsem tam vždycky byla prostě a snažím se pomoct, jak můžu, že jo, a snažím se být ta dobrá kámoška. A tady, když jsem viděla ty kluky, jak si říkám, tyjo, hele, někdy je prostě dobrý tam jenom bejt. A mlčet, jo. Ale bejt, jo. A přesně. Tohle je jako obrázek v té vizi, což se může tvářit jako kliše, přátelství v úvozovkách, ale je to strašně důležitý. Takže já tam mám hodně spíš tady ty věci, které mě budou směřovat k tomu bejt ten lepší člověk. A prostě každá životní fáze má něco a prostě někdy dojdu do té fáze, že hele, ty, já jsem hodně dlouho neviděla prostě svoje kámošky, vím, že zažívají něco, tak se snažím prostě jim začít víc věnovat. A potom je samozřejmě ta osobní nějaká část, potom je samozřejmě ta pracovní část a tak. A tu pracovní já mám zase hodně spojenou s tím, do čeho chci ten čas vůbec investovat. Jo? Že já si vlastně jako uvědomuji, že ta energie je nějakým způsobem omezená a že ten čas je omezený a prostě tím, jak já to mám jako zdravotně nahoru dolů, tak prostě někdy jako do toho jdu úplně na 100%, že jo, potom zase to trošku musím nějakým způsobem utlumit. A tak když už si uvědomuji, že ten čas jako je a ta síla je, tak se prostě snažím jít do něčeho, co za prvý bude dávat smysl. To je mimochodem důvod, proč prostě jsem v Growjobu, jo, protože jako nedělám někde, nevím kde, jo, prostě chci dělat práci, která mě baví, která mě naplňuje, která je smysluplná, která někomu pomáhá. A tohle přesně jako se tam děje. No. A pro mě jedna z těch 9 let už je docela, už bys možná... No. Takže kdyby mě to nebavilo, tak přesně, to asi nedělám. Jo. Jo, je to pro mě důležitá věc. No. A jedna právě z těch hodnot je i to vzdělávání. Jo. Já fakt věřím v to, že
ten jeden jediný způsob, jak můžeme změnit ten svět, tak je prostě přesto ty lidi vzdělávat. Ne jim říkat, že ty se potřebují změnit a dělej teď tohle a dělej to takhle, ale prostě jim dávat ty dobré informace, posouvat je a snažit se jim pomoct prostě tím vzděláváním. No. My jsme vlastně v tomhle tom jako tím, že spolu děláme, tak jsme jakoby velmi podobní, ale zároveň strašně odlišní. A to se mě hrozně líbí, že když bys vzala a vysázala si všechny naše kolegy, tady kdyby jsme seděli takhle, celý konzultantský tým, tak to je jak zoo, jo? Každý je úplně jiný, ale úplně. Ale zároveň nás spojují ty společné hodnoty, což za mě, to jsi přesně řekla, jako za mě vzdělávání. Jako já pravděpodobně už i za 30-40 let doufám, že budu dělat to samé, co dělám. Jo? Prostě učit a zároveň dávat nějaké zajímavé informace, který těm lidem pak pomáhají k tomu, že se cítějí na konci líp, nebo něco změní, zavedou. Jo. A tohle prostě, takže vzdělávání je za mě to naše jádro práce. No. Pro mě to vzdělávání a to dělat ty lidi spokojenější. Já vlastně, že jsem v Growjobu začala pracovat ve chvíli, kdy jsem se vrátila ze Španělska. A já jsem tady bydlela v té Praze, chodila jsem po té Praze, říkám, proč jsi tak blbý tváře, jo? Jak jsem tam zvyklá z toho sluníčka a s tím Malagou, jak je to tam, jako všichni se usmívají, všichni jsou přátelský. Teď jsem tady tak seděla, ještě pršelo, že jo, podzim a já to nedám, jako to nedám. A vlastně mi dávalo obrovský smysl a dává mi to furt strašný smysl, jo, dělat ty lidi spokojenější, jo? Že prostě já zase, jak říkám, jo, ta hodnota času, furt se k tomu budeme asi vracet, jo? Že jak mám pocit, že jsme tady jako na návštěvě v podstatě, tak si říkám, tyjo, a není ten život krátký na to, aby jsme byli konstantně naštvaný, nepříjemný, tak furt něco řešili, prostě, jako, a možná jsem potom ve spoustě věcech velmi benevolentní, možná, ale prostě mám ten pocit, že ta spokojenost je prostě strašně důležitá a i to vzdělávání prostě k tomu může pomoct, jo? Tak dneska už víme, co prostě ta věda ví o spokojenosti a jenom jim to předávat si myslím, že má obrovský smysl, no. Ale vzdělávání ke spokojenosti, tak já si vždycky mám srandu trošku s nadsázkou, že v té jedné studii vyšla Česko jako druhá nejpesimističtější země na světě. Fakt to člověk pozná z těch ksichtů lidí, když cestuje a vždycky se vrátí, tak vidí jako ten rozdíl. To Španělsko je krásný příklad, že jo. A za mě jsem si vždycky ze srandy říkal, tak moje životní mise, aby Česko nebyla druhá nejpesimističtější země, ale třeba třetí, aby jsme to trošku tou naší prací prostě šoupli. Teď už vyšel nějaká nová studie a už jsme jako poměrně vysoko jako ve spokojenosti, až mě to překvapilo docela. Je trošku jiná studie, jo, protože pesimismus a spokojenost je trošku něco jiného. Přesně vím, o čem mluvíš. No. Že jako mě to mile překvapilo, že se asi posouváme třeba někam. Ono, když se lidi ptáš na výhled do budoucna, když jsem se koukal na tu metodologii toho, kdy jsme byli druhý nejhorší, tak oni se jich ptali jakoby otázky, jak myslíte, že váš život bude vypadat třeba za 5 let. A ten pesimismus je ten, že ty lidi řeknou, bude hůř. A to je to, co Češi to. Takže ten člověk může být třeba teďka spokojený, že se ho zeptá, jak jsi spokojený, jak řekl, jo, dobrý. A v tom možná jsme jako dobře, ale v tom výhledu a tom jako tý naději do budoucna, tak jsme jako špatný. To jsme zase u tématu za první vize a za druhý nastavení mysli. Že jako kde se to v nás tady to bere, že vlastně máme pocit, že to bude prostě blbý. No. Tvoje velký téma, tím, že neděláš jenom u nás, ale máš svoji firmu, děláš takovýhle sukně. Krásně. D-Divine. A vlastně já jsem tě viděl asi tak, kolik těch sukní máš? Ty jo, fakt chci říct to číslo. Ty v rámci řekni to číslo, protože si myslím, že jsem viděl tě tak asi ve 150 sukních. Takže v rámci tvýho minimalismu ty asi bouchneš, jo. Když budu upřímná, tak v mém bytě mají sukně svůj pokoj už. Mám jich třeba 90. 90? Jako, kolem 90. Teď jsi mi dlouho nepočítala. Ale viděl jsi mě ve vícero, protože já postupně, když mám nový, tak ty starý třeba posouvám, dám svým kamarádkám, jo, ségře a tak, takže já je furt jako obměňuju. Takže když řekneš číslo 150 sukní, tak asi to je dost možný, dost pravděpodobný, no. To je dobrý, já mám těchto 8 stejných černých trik a ty máš 90 sukní. No, vidíš, přesto máme rádi, paráda. Přesto spolu můžeme pracovat, jo, super. Přesto spolu můžeme pracovat, no ale k tomu jsem se chtěl dostat, že vlastně jakoby, že žila v zahraničí, vrátila ses do Česka a já tě vnímám tak, že když jsem tě poznal, tak nemáš úplně takovej, jak bych to řekl, takový ten českej, že prostě s tebe necítím takový to český podceňování, že jakoby, když jsem tě poznal, tak vlastně jsi měla jako takovou sebedůvěru, prostě jsi vlezla do té místnosti a prostě si zářila. A já jsem se chtěl zeptat, měla jsi to tak vždycky, nebo tě to naučila ta cizina, nebo... Já vždycky říkám, že jsem měla obrovský štěstí na lidi, jo, kolem sebe.
Ale je pravda, že třeba sebevědomí jako takový mi fakt dodalo extrémně to Španělsko. Ve všem, v podstatě, úplně ve všem, jo. Protože pojďme si říct, že v Čechách je tady za prvý spoustu krásných holek, prostě spoustu schopných lidí. Ať nadáváme na vzdělávání jakkoliv chceme, tak prostě furt máme dobrý vzdělávací systém. Jsme fakt chytrý, jako jsme velmi vynalézavý národ, jo. A velmi kreativní překonávání různých překážek, jo, a tak. Takže vlastně tady člověk, když se pohybuje mezi tady těma lidma, tak má pocit, že to je tak jako klasický průměr. Jo? Ještě, že já jsem studovala tady v Čechách, takže ze začátku prostě tam máš ty vysokoškoláky, všichni jsou víceméně jako podobný. Když máš, nemáš úplně vysoký sebevědomí, tak máš třeba pocit, že jsi pod průměr. Já jsem si po sobě myslela, že jsem takový jako průměr a tak. A pak jsem hodala do toho Španělska a byla jsem tam nejdřív poprvé jakoby rok a půl. A teď já jsem zjistila, že nejsem průměr. Jo, že vlastně, když se porovnávám v jiný společnosti a někde úplně jinde, tak to, že mluvím třema jazykama, není úplně standard pro ty ostatní lidi. Jo? A vlastně, že, nebo když bych tam počítala i tu češtinu, tak čtyřma, že, jo? Jo, že to vlastně jako není úplně běžný. Jo? Nebo to, že studuju vysokou školu, není úplně běžný. To, že hraju celý život volejbal, není úplně běžný. Jo? Spoustu jako věcí nebylo úplně běžných. A takže tam mi vlastně v tom rámci toho porovnávání došlo, že to je vlastně asi dobrý, že to je vlastně možná lepší, než jsem si myslela. A potom ta druhá věc, a to bylo to sledovat ty lidi kolem mě, jo. Prostě já jsem měla to štěstí, že jsem měla jako tu příležitost nahlídnout do těch španělských rodin. Já jsem tam nejela jenom studovat, já jsem tam odjela žít, jo. Prostě kvůli okolnostem. Tak jsem si říkala, jako, že tady budu já prostě žít, jo. Takže já jsem tam viděla tu rodinu, to, jak funguje ta rodina, to, jak ty kamarádi se mezi sebou podporujou, to, že může být jako obrovská grupa těch kamarádů, který ti řeknou, že hele, tyjo, tobě to dneska strašně sluší, jo. A já jsem to nebrala tak, jako, že tyjo, mě chce zbalit. Ne, prostě. Jo, jsou kultury, kde si ty lidi daleko víc říkají hezký věci. Přesně. A vzájemně se podporují. Mm. A teď ještě ty tatínkové tam vychovávají ty holčičky, že jsou to nejkrásnější princezny na světě. Jo. Princezna má 150 kilo a 160 centimetrů, takže podle v úvozovkách nějakých českých měřítek nebo podle nějakých standardů, tak by se řeklo, hele, tak není to úplně modelka třeba, jo. Ale tam se vůbec tady to nebere, prostě jsi krásná taková, jaká seš. Takže tohle pro mě bylo velmi inspirativní. A samozřejmě, jak jsem říkala, no, i to porovnání se vlastně s tím prostředím. I v tom volejbale, já jsem začala hrát volejbal vlastně za Malagu a za univerzitní tým. A najednou prostě tady v těch Čechách prostě hráli jsme tu ligu a prostě tak jsem byla takový ten jako lepší průměr, bych řekla. A teď tam najednou já jsem měla, že ten 1,80 m a to, že jsem větší než ty holky, najednou jsem jako líp hrála než ty holky, říkám, že tak i vlastně v tomhle jsem docela dobrá. Takže hodně mi pomohlo to Španělsko, no, hodně, hodně. Hele, ty školíš téma, kterému říkáme osobní hrdost, protože jsme kdysi, když jsme to vymýšleli, tak tuším, že vlastně se nám moc nelíbilo takový to slovo jako sebevědomí, sebedůvěra, protože za mě to jako občas hraničí s takovou jako namyšleností, že takový to jako... To, ale ta osobní hrdost, že člověk hrdej sám na sebe, mně přijde jako takovej, jak bych to řekl, takový méně toxický koncept. Jasně. A kde za tebe je ten právě rozdíl mezi nějakou jako namyšleností, takovou tou jako, jak si říká, že samochvála smrdí a to, že když člověk moc mluví o sobě, tak jako je trošku zakreténa. A mezi tím opravdu mít tu jako zdravou nějakou sebedůvěru nebo právě tu osobní hrdost. Kde je ten rozdíl pro tebe? Tak osobní hrdost je v podstatě to, že ty si vážíš sám sebe jako člověka. Jo? Že to není prostě jsem nejlepší, jsem nejbáječnější, jsem skvělej, prostě já budu chodit a hlásat to do světa. Je to prostě vlastně taká jako vnitřní sebejistota, že vlastně si mám sama sebe za co vážit, že mám nějaký kvality a prostě to si jako nepopřu. Jo? Prostě to, že mám nějaký silný stránky, to tak prostě je a jsou ověřený nějakým způsobem tou praxí. Tak to prostě řeknu, jo. Já si myslím, že ten koncept toho sebevědomí a té sebelásky, teď, což jsou tak velmi zprofanovaný slova teď, tak hodně to naráží s tím, komu to říkáš, jo, s kým se o tom bavíš. A když máš někoho, kdo má třeba nižší sebevědomí, tak samozřejmě, že ať, i když řekneš, jo, hele, jsem komunikativní a jsem, nevím, dobrá v přednášení třeba, tak prostě vždycky budou lidi, kteří ti říkají, tak určitě, jako. Kor v Česku, jo. Jako no, já jsem třeba zvyklý v Americe, že tam je úplně běžný, že lidi mluví o svých silných stránkách nebo o tom, co se jim podařilo. A vlastně třeba, když se s někým seznámíš, tak máš takovou 5-10 vteřin ho zaujmout. Jasně. A ty lidi z první dobrý řeknou, hele, já jsem úspěšný, já jsem tady napsal knížku, já dělám tohle. V Česku to je divný. Jako, že když tohle člověk udělá, tak naraz na tebe koukají. Takovým jako, že pro spoustu lidí vlastně v české kultuře ta jako sebedůvěra vlastně hraničí přesně s nějakým jako egoismem, namyšleností.
A mě by zajímalo, jestli by se to ano. Jenom chci říct jednu věc. Já se vždycky ptám na workshopech a na webinářích lidí. K čemu? Já tam dávám ty všechny pojmy, se kterými budeme pracovat, jako je sebeláska, sebevědomí, sebedůvěra, osobní hrdost. Tak se vždycky ptám, jaký v tom vnímají rozdíl a hlavně k čemu mají jaký emoce. Jo. A třeba nejvíc nejnesnášenější slovo je sebeláska. Jo, že vlastně jako to vnímá extrémně taky, negativně, ano, že to je přesně tam namyšlenost. Jak jsi to řekla, no? Tak poprvé, jako, já taky s to mám takové, jako, že to je na mě už jako lehce ezo, takový, ale přitom jako jo, jako no. Prostě, když se člověk má rád sám sebe, tak teprve pak může mít rád ostatní, že jo. Když nemá člověk rád sám sebe, tak pak v těch stazích je, to říká vždycky Vrátě, že jo, který tady byl v Deep Talks asi třikrát, že jako pak ty stahy jsou postavené na závislosti, že jo. Prostě, když nemáš ráda sama sebe, tak vlastně to hledáš furt externě, jako nějaké potvrzení a to vytváří spíš závislost, než nějakou vyrovnanost. Mě strašně pomohlo třeba ve všech těch studiích, když se píše o sebelásce, tak se nepíše jako sebeláska, jako self-love, ale self-kindness. Jo, a mě strašně jako by pomohlo. To je hezčí, ano. No, je to přesně. Jo. A ta angličtina proto má to hezký slovo. Jo. A mě extrémně pomohlo vlastně to najednou přijímat, a myslím, že i těm klientům a že účastníkům našich školení, to vlastně přijímat jako nějakou jako laskavost k sobě. Jo. Laskavost k sobě, to je. Ano, to je. Jo, je to najednou mnohem příjemnější. Laskavost k sobě. No, a jsou na to, že jo, samozřejmě cvičeníčka různě, jak se to dá trénovat v každodenním životě a tak, a je to super. A najednou to člověk přijímá mnohem, mnohem líp, než jenom to, že mám se ráda, protože jsem skvělá a báječná. Jo, jako to samozřejmě, že se na tebe ty lidi budou koukat, tak nám jako ráno. Bohužel, no. Hele, už se s tím souvisí téma takzvaného imposter syndromu, že jo? Imposter syndrom, jak bys to definovala, nebo jaká je ta správná definice? Hele, spíš jenom popíšu tu situaci, jo. Imposter syndrom je v podstatě o tom, že ty znevažuješ a zpochybňuješ jakýkoliv tvůj úspěch, nebo jakýkoliv, cokoliv, co by si udělal třeba. A čekáš, že tě někdo odhalí, že to vlastně neumíš. Jo? Že se cítíš jako ten zloděj, jako ten podvodník. A že třeba, když ty lidi nastoupí do nějaký práce a mají pocit, že tam vůbec nepatří, teď se jako nechtějí radši s někým bavit, protože co když na to přijdou, že já sem vůbec nepatřím a tak. Tak to je přesně impostor. No. Já k tomu krátký příběh z mýho života. Já jsem tohle přesně zažíval, ten pocit nepatřičnosti právě, když jsem se přestěhoval do Ameriky. A teďka jako jazyk, jo, a teď prostě já jsem na nějakou přednášku nebo rozhovor a teďka já si říkal, co já tady dělám, teď oni zjistí, že jako vlastně to vůbec nerozumím a člověk sám sebe dokáže nejvíc rozebrat, jo, ty dokážeš jako spochybnit všechny ty věci, co se ti podařilo, vlastně řekneš, no ale tak to byla náhoda, tamhle to, tohle a vlastně rozebereš se úplně do atomu. A myslím si, že ty studie k impostoru tak ukazují, že dneska to má jako strašně moc lidí, kteří pracují, že jo, v kreativních profesích, na volné noze a tak dále, že strašně jednoduchý vlastně se rozebrat sám sebe. Jo. Víc než možná někdo jiný, jako, že prostě když tě někdo začne říkat, že jsi špatná, tak ty řekneš, ne, nejsem, ale ty když se začneš říkat sama sobě, tak je to destruktivnější. Jo. Hele, podle různých průzkumů vlastně vychází to, že 80% lidí minimálně jednou za život ten impostor syndrom zažije. Jo, takže vlastně se to jako týká celý řady z nás. Jo. A já říkám z nás, protože já jsem to měla to stejný. Já vlastně, když jsem na podruhý odjela do Španělska, byla jsem tam roka půl na univerzitě na praxi, učila jsem budoucí učitele, jak učit obecnou didaktiku. Skvělá věc, strašně jsem se tam naučila. Ale samozřejmě jsi na té univerzitě, mezi těma univerzitníma profesorama, jako cizinka, jako mladá holka, která jako dostaneš tu důvěru, že jo, jasně si připrav tu hodinu a jdi učit, jako teď v té španělštině všechny ty odborné výrazy didaktický, že jo, a jo. No jasně. Jsem rozklepala, co já tady dělám? Proč já tady jsem, jako. A to byl brutální stres samozřejmě, no. A to se ti čas od času vrátí, když máš třeba nový projekt nějaký. Tak najednou do toho jako skočíš, ještě já jsem ten typ, co prostě do toho skočí těma rovnýma nohama a řeknu si, to není problém, to dáme, jo, tohle má takový řešení, tohle má makový řešení, tohle zvládneme, že jo, a tak. A potom jsi jako uprostřed a říkáš si, sakra, nepřestřelila já jsem to. A ty samozřejmě začneš pochybovat nad tím, jestli jako jo, jestli ne. A takže se člověk se s tím potkává, no, velice často. Jo. Ty jsi měl někdy, kromě té Ameriky, ještě impostor syndrom, třeba v rámci své práce? Jako, Ať se cítím líp, víš co, jako, že to nezažívám jenom já. Ne, jako, myslím, že ta Amerika byla natolik intenzivní, že já jsem měl dny, kdy jsem třeba měl fakt problém jako stát ráno z postele. Jo, jakože opravdu prostě se říkal, a co já tady dělám, co budu dělat a teď prostě, to je, jako, fakt to bylo těžký. Jako, já říkám, že v Americe jsem zažil nejlepší i nejhorší chvíle života a to není s nadsázkou. Jo, že ty nejhorší byly opravdu jako, já si vzpomínám, to je, asi možná jsem to i tady říkal jako v podcastu, ale že jsem šel dělat nějaký rozhovor do podcastu amerického a já jsem tam prostě seděl a ta
jako redaktorka, co se mnou dělá ten rozhovor, se mě něco zeptala. A já jsem se zasek a teď jsem... A ona se ptala znovu. A mně se v životě nestalo, že v češtině prostě jako... Pohoda, ale a teď prostě jako by se mě rozjela ta kaskáda toho, jako, jako vůbec tady nemám co dělat, vydavatel bude jednou litovat, že vydal moji knihu, protože to je všechno prostě, já teď drrrr. No a já jsem se mám jako rozbrečel, no, až jsem od tady odcházel a bylo to opravdu, že jsem si říkal, jako tohle, to jsem přestřelil, jako to, co já se tady, a ještě to bylo ve Flatiron, což je ta ikonická New Yorkská budova, takže já kdykoliv teďka vidím záběry z New Yorku, je tam Flatiron, tak se mě vybaví tady ten rozhovor stres v tom podcastu, který jsem jako, jako, oni to naštěstí nastříhali a nebylo to tak zlý, ale jako ty, jo, ten pocit, jako, že to mám úplně do morku kosti, jako to byl asi nejhorší můj jako v rámci sebedůvěry, kdy jsem, co jsem zažil. No, no hele, co ti na to z dlouhodobého hlediska pomáhá třeba? Jo, jo. Na ten protože jako, bylo by strašně jednoduchý utíct a říct, hele, ono to nevyšlo, nebo já nevím co, jo, jako svíst to na někoho, jo, nějaký neúspěch nebo tak, ale co ti pomáhá s tím stresem třeba v tu chvíli, anebo potom, jak s tím třeba bojovat? Hele, mě vlastně pomohl Václav Dejčmar, s kterým jsem tam točil taky podcast Deep Talks, a bavili jsme se možná i v tom podcastu o tom, možná jsme se o tom bavili předtím nebo potom, že my jsme spolu ten den strávili hodně času, a on mi říkal, že vlastně to chce jenom se tomu vystavovat a chce to ten čas a že ten čas vlastně tě dlouhodobě zlepšuje. Že to je ten v ozovkách růst bez náhody náš. Takže čím díl budu v Americe, čím víc se budu bavit s Američanama anglicky, tak chtě nechtě prostě ta angličtina se bude zlepšovat. A vlastně ten koncept, že cesta je cíl. A já jsem se přepnul, ne, že jako mám blbej přízvuk a já jsem měl angličtinu od školky, takže já jsem celý život učil anglicky, ale prostě jako dělat rozhovory a být v tom prostředí, kde všichni jsou jako nativové, tak to je něco jiného. Ale když jsem se to přepnul, že vlastně jako když to je jedno, tak mám prostě český přízvuk a co, jako, ale když se tomu budu vystavovat, tak se to bude zlepšovat. Takže jsem si z toho cíle, že chci mít dobrou angličtinu, přepnul, když to je jedno, prostě důležitý je, že se tomu vystavuju a cesta je důležitější než cíl. A v tu chvíli mě to takhle odpadlo, jakože to bylo fascinující, že jedna myšlenka tě dokáže prostě jako přeskládat úplně A hlavně tam potom super ten moment, kdy si řekneš, ty jo, hele, já před rokem a já teď. Jo, přesně to porovnávání ne s ostatníma, že tohle native prostě a já tady jsem kluk z Čech s českým přízvukem, ale potom si řekneš, ty jo, hele, před rokem já jsem byl tady, uměl jsem tohle, dělal jsem tohle, mluvil jsem takhle a teď potom roce těch zkušeností, tak já jsem prostě tady a umím tohle a byl jsem mimo svoji zónu komfortu a minimálně ve svých očích jsem uspěl a tak. No, hele, dobrý. To je za mě prostě ten důvod, proč děláme osobní rozvoj. Protože samozřejmě osobní rozvoj, jako já chápu, když se to řekne, tak spoustu lidí to mají za takový jako bullshit, jo? Jako takový EZO, nebo prostě jako osobní rozvoj. Já taky nemám to rád, jako ten pojem osobní rozvoj, nebo nemám rád svou koučování, jo? Nebo prostě, jako protože fakt jako, víme 90-95% jako je toho bullshit. Ale ty jsi přesně popsal ten důvod, co já považuji, že osobní rozvoj je důležitý, že se fakt vyvíjíš, že se zlepšuješ těch věcí, že se můžeš ohlídnout a vidět, že se posunula, ať už jako dovednost máš, že třeba umíš, já nevím, líp prezentovat nebo líp se zorganizovat čas, máš jako víc radši svoji práci a tak dále. A co je lepší v tom životě dělat, než se kontinuálně i v 70 prostě furt posouvat, pracovat na sobě, rozvíjet, vzdělávat a brousit sám sebe jak diamant. Co je ale blbý, že my vlastně jak v tom pracujeme, tak my na sobě máme extrémní nároky, protože vidíme, co všechno bychom měli umět, aby jsme teda byli jako dostatečně dobrý. Jo. A potom to, na co zapomínáme, a to si myslím, že máme společný, my dva, i přesto, jak si říkali, jsme jako velmi rozdílní, tak si myslím, že v tomhle jsme společní. Že se to snažíme dělat úplně co nejlíp to jde. Jo. A teď vlastně teď vidíš, jak by to ještě mohlo jít a teď jsi na sebe extrémně přísnej a hodně si, když to třeba nedopadne, tak si to třeba můžeš vyčítat nebo tak. A vlastně potom máš pocit, že to nedopadlo dostatečně dobře a tak. No je to prostě taková jako alchymie. No. Jinak, jak jsi říkal, že nemáš rád to slovo koučování, tak když mi třeba, když někomu vysvětluju, co dělám, říká, jo, takže ty koučuješ. A já, ne, ne. Já o sobě říkám, že jsem za prvý lektorka, konzultantka, že jo, to je jasný, ale že jsem taková pančelka. Pančelka. Jsem prostě pančelka. Vlastně, pančelka sukní. Přesně. Že vlastně
Tak jádro té naší práce není o tom jenom lidi koučovat, ale vlastně učit je používat ty praktické nástroje. A to není nic jiného než učení. Jo. Takže proto říkám, že jsem ta paní učitelka, co je naučí používat ty praktické nástroje, aby byly lepší, aby se někam posouvali. A teď už je hodně často učím té laskavosti, toho, že to nemusí být tak strašně rychlý, jo. Že to není dneska a zítra to bude dobrý, ale že prostě dneska začnu a bude to dobrý třeba za rok, jo. Že to je prostě proces, no. Že to je cesta a že každý krok je dobrý vlastně. Hele, a tohle je podle mě posun, jakože, jak se to vyvíjí v čase, jo? Že na začátku ty lidi jsou jako moc pankáči a nemají žádný systém. Hmm. Pak se naučí nějaký systém a přežijou to v tom, že jsou zase moc přesystematizovaný a jako jsou to takový ty, jako, myslím, že produktivism, jakože to fakt přehání, že takový ty lidi, kteří to tak každý den teda otužují tohle a mají se jako až moc vlati, ale začne s nima být nuda, že vlastně já nechci sám se mít vlati, já nechci prostě jakoby úplně dodržovat všechny ty věci, protože fakt by mě to štvalo. A pak zase musí se hledat to, jak se vrátí někdo do nějakého balancu mezi. A právě to, jakoby, ta kindness k sobě, když se ti to nepodaří a prostě, já nevím, jdu na večírek a jsem tam do 5 do rána, OK, stane se. Ale když to je dobrá akce, kdy se potkám zajímavý lidi, tak se druhý den nevyčítám. Prostě občas člověk si může dovolit jako udělat tu chybu, když víš, že to máš jako vyvážený právě tím, že jako work hard, play hard. Jo? Jakože oba ty světy, to je ten můj systematický pankáč konec konců, který používám často. No proto, ale třeba já nemám v hodnotách nějakou dokonalost, ale mám tam tu spokojenost. Takže vlastně přesně. Pro mě to měřítko těch věcí je vlastně ta spokojenost. Jo? Takový to OK, tak jsem si dneska nevyplnila buzzer lístek, jo? Nebo jsem si nenapsala flow lístek, ale prostě tyjo, jako dělala jsem mnohem lepší věci a byla jsem spokojená, OK, tak si to udělám zítra třeba, nebo prostě něco, jo. A vlastně si to nevyčítám, že prostě nejsem v těch věcech perfektní a vlastně ani se nesnažím dosahovat nějaký dokonalosti. V tomhle už jsem k sobě laskavější, že vlastně nemusí všechny úplně jako perfektní. A i když bych chtěla a tu chybu udělám, tak už se tím tolik netrápím, jo, že jsem se přestala úplně bičovat. A já jsem teda na sebe jako velmi přísná a vždycky, jak se vždycky bavíme o nějakém jako self-talku, že jo, když se snažíš nějak namotivovat nebo se nějak uklidnit, tak já si vždycky jako vnitřně seřvu, jo, takový to, ty vůdny jsou nedělky scény, prostě, hlavně nefňukej, seber se a jdi, prostě. A jak to má člověk naučený z té rodiny, ne, nebo já nevím, prostě já jsem měla takovou tu přísnou výchovu, prostě, nebo přísnou, ale to asi nemůžu říct, a přísnou, ale prostě táta, tak měl dvě dcery, ale můj táta je takový jako adrenalinový feťák, prostě takový ten jako, co jezdíme s ním ten downhill a jezdíme ty freeridy, máme ty pípáky a ty lopaty, prostě, kdyby lavina a tak, jo. A prostě, když jsme tam stáli někde na nějaký skále, tak jako nebyl čas ptát se, kdo je kdo, jo. Takový to, Denisko, co kdyby si jela? Jo, třeba to bude dobrý. Ne, prostě jsem dostala strašný čout, strašně jsem dostala seřváno. A jak jsem se bála, tak jsem jela, že jo. A tady to právě v těch stresových situacích. Já to mám úplně to stejný, že se jako vnitřně jako seřvu a říkám si, že to dáš a tečka, už nedělej scény, nefňukej a tak, takže proto já se učím té laskavosti k sobě a nesnažím se už tolik o tu dokonalost, protože bych na sebe furt prostě řvala, no, to je těžký. Jo, tak každý má vlastně jakoby úplně jinou výchozí pozici, protože přesně měl jako jiný rodiče, jiný dětství, ale zároveň vlastně přijde, že jako všichni směřujeme k tomu podobnému. Jakože ten ideál za mě života je opravdu ta spokojenost, že prostě večer jdu spát, tím, že si řeknu, tak tenhle den byl super, stál za to. Jo, říkám, že byl 10 z 10, nebo 11 z 10 ideálně, že bylo ještě jako wow. Jo. Ty už používáš i 15 z 10, po těch přednáškách třeba, jako, jo, tak co, jaká byla přednáška? A já vždycky 10 z 10, a ty ne, já 15 z 10, to mě vždycky dostává, jak je člověk potom přestřelený. Ale to je za mě jako to hlavní, jo. Prostě jo. Fakt každý den spát, nebo jít spát s tím pocitem, jako to byl super den. No a samozřejmě super den může znamenat, ne, že jako člověk sám se měl kompletně vlatit, že vstal brzo, cvičil, dal si ledovou sprchu, meditoval, taky to může znamenat to, že prostě, já nevím, že odjel člověk na chatu a udělal si špekáčky. Teď jsem byl na chatě, udělal si špekáčky a byl to jako to je jeden z nejkrásnějších zážitků tohoto roku. Jo. Špekáčky. Mě to čeká dneska, já se na to úplně těším. Taky ten český, prostě jedna tu chatu, jo. Že jo, a opít si tam ty buřty. Dokonalý. No a to zase v Americe nezažiješ, právě. Ve Španělsku to taky nezažiješ. Přesně, jako na Manhattanu si opěkat špekáček, jako asi ne, no. V Central Parku tě zavřou, že si vydáš v oheň. No. Ne, tak to je právě to, že dokonalost je toxická v leda s čems, protože, ale zároveň má smysl se jako o ní trochu snažit, že jo. Zlepšovat se, ale nebrat to jako too much.
No, to jsme u té laskavosti, no. To je prostě to, že jako se nebudeš bičovat, ale budeš se o to snažit, ale nebudeš se bičovat. A jsou lidi, kteří to potřebují před sebou vidět, dát si to do té vize, tu dokonalost, aby věděli, k čemu jako směřujou. Jo. A pro mě je to zase spíš ta laskavost a ta spokojenost, abych se jako brzdila, abych se z toho nezbláznila, protože zase vím, že to nastavení, jo, myslím, mám úplně jinde. No, protože tu dokonalost sobě máš jako od přirození. No. A potřebuješ si to, a někdo zase od přirození má ten punk. Chytrý. Hele, ty budeš mít teďka na konferenci nový téma, manipulaci. Jak odolat manipulaci? Nebo tak nějak se to jmenuje, ne? Mm-hmm. Jo, no, jak nemanipulovat s ostatníma, jak se umět bránit. Takže to oběma cestama, jo? Takže bude to oběma cestama. Jako, jo. Protože, to je mimochodem docela dobrý zjištění, já jsem vlastně začala mít webináře na téma asertivita, že jo, a vůbec naučit se říkat ne. A tam právě ta část té manipulace z části byla. A vždycky na to chodily ty dotazy, takže samozřejmě ty naše nový témata vznikají tím, že ne, že si jako vymyslím, že ráno vstanu a řeknu si, tak třeba bych dneska chtěla přednášet o manipulaci, to vůbec ne. Ale prostě tak, jak s těma klientama mluvíš a tak, jak přichází ty dotazy, tak si řekneš, jo, hele, tak tohle by možná stálo za to ještě víc zpracovat do hloubky, aby to pro ty lidi bylo přínosné. Takže takhle vznikla vlastně ta manipulace, to téma. A bylo zajímavé, že když tam mluvím o manipulaci, tak ty lidi, když jsem jim to vysvětloval, tak mi říkají, hele, ale já jsem manipulátor. Já jsem to vlastně vůbec nevěděla, ale já jsem manipulátor, jo. A teď vlastně, když slyšeli ty jsme, techniky, jako... hele, všichni, i psi jsou manipulátoři. A kočky jsou ještě větší, jako. Jo, jako je to zajímavý. Aha. Takže tam jsou ty techniky, jak se vůbec bránit té manipulaci, jo. Ale jak třeba i zjistit, že já jsem manipulátor a nedělat to, jo, protože to prostě není fér, jo, no. Nějaký citový vydírání, že jo, jako s tím se potýkáme dnes a denně, jo. No, tak oni si to naučí děti, že jo, podvědomně, no. Že prostě začnou brečet a ten rodič jako by to něco udělá a vlastně v dospělosti ti přetrvávají takový, že prostě ty víš, že to funguje, tak ani to jako nespochybňuje, že jo, prostě tak kor ve vztazí, že tam je to jako hrozně častý, že ty lidi furt se nějakým způsobem snaží toho druhého změnit, něco, někam ho dotáhnout. A jako nejzákeřnější je, když třeba to víš, ty znáš ty techniky, teď jako děláš, teď ještě umíš odhadnout ty lidi, víš, co na ně platí, tak je začneš jako citově vidět a přesně víš, kam je dostaneš. Jo. Tohle jsou za mě manipulátoři. No. Jo, přesně ty lidi, kteří jako umí číst tu situaci a využívají toho. A potom jsou lidi, kteří si to vlastně ani neuvědomují. Je to prostě nějaký vzorec, který odkoukali doma. To si myslím, no. Od třeba, já nevím, hysterický mámy, tak viděli, že když máma hysterčí, tak otec dělá to, co chce, tak to teda budu dělat taky a dělá to třeba podvědomě. Jo. No. A neuvědomuje si to. Takže vlastně celá ta přednáška bude pro oba dva typy tady těch lidí. A hlavně je to teda o těch formulacích, jak se bránit té manipulaci. Jo? Že když ty se mnou budeš manipulovat, tak ti řeknu, hele Petře, to, co teď děláš, je citový vydírání a vůbec se mi to nelíbí. Jako. No. Dělal jsem to někdy. Ne. Nikdy. Tady ty vzorce my nemáme. Ne, tak je to samozřejmě super, že my jak spolu děláme dlouho, tak i ten náš tak se vyvíjí, že jako ten pracovní. A já si vzpomínám, jak jsme měli firemní večíry, teďka poslední. A ty jsi přišla za mnou a říkáš, Petře, nejseš tak dobrý líder, nebo něco takového. A teď já úplně, Dani, to jo. A že vlastně jako je super, že se učíme od sebe, že, jako, že podle mě důvod, proč mě baví firma je, že jakoby my si ty věci říkáme a vlastně jako máme tady ten upřímnej prostě... Že mě dokáže, že jsem blbej šéf, no v něčem. A je pravda, že my jsme k sobě hodně upřímný, no. A jakoby, že jsme na sebe docela, že si dáváme docela čout, ale mně se na nás třeba líbí to, že my se jako pohádáme, my si to řekneme. Ty si to neřekl úplně, hele, Deni, jako takhle to neřek. Dal mi čout, jo. Ale vlastně pak jsme se jako uklidnili, vyříkáme si to v klidu. Jasně, a k něčemu se doberem a vlastně... Na nás je hezký to, že se chceme dobrat tomu zdárnému konci. Jo? Že vlastně no, to máme není... stejné hodnoty, tak no, vlastně jako, proč bychom se hádali. Že? Přesně, jo. Přesně, přesně. A hlavně ještě já, jak mě občas bouchnou saze, no, tak všichni... Tak všichni ostatní kejvou. Já se vždycky jako otočím a říkám si, jak jako, nebudu kejvat. A vlastně mám tu tendenci ti to prostě říct a je hezký, že můžu. Ne, teda vždycky, záleží na tvý náladě, ale že jako můžu. Jo. A já jsem si, dneska ráno jsem si zrovna vzpomněla na jednu situaci, jak jsme se o něčem dohadovali. A já prostě vím, že se domluvíme, jo, ale o něčem jsme se dohadovali. A teď ty na konci toho sporu si říká, ty jo, jako, hele, jako konzultantka dobrý, ale chodit bych s tebou nechtěla. Žádný případě. Že to vyjednávání bylo takový, jako, že ty jo, šmara, já už jdu, čau. Ale jako dobrali jsme se tomu řešení, nějaký té situace, kterou jsme řešili, což mi přijde strašně sympatický, no, že to není o tom nevěci do vlasů, neříkat si ty věci, ale prostě vyřešit to a dojít k tomu řešení. No. Zmínila jsi téma, který jsem si musel poznamenat, aha, naučit se říkat ne.
Jo? My jsme to probírali tady s Petrem Márou, když jsem ho měl na rozhovoru, že jo, tak on řeší taky jako time management, GTD, getting things done. A vlastně říkal věc, že nejdůležitější nástroj time managementu je opravdu říkat ne. Když člověk nemůže říkat ne, tak může mít sebelepší systém, ale prostě má ho zaplněný věcma, který jakoby by neměl dělat. Přesně, no. Tak jak se naučit říkat ne? Mně strašně pomáhá jedna věc, a to je to, že chci umět říkat ne, abych měla čas na věci, kterým chci říct ano. Jo, to je pro mě prostě naprosto zásadní. Pořád to nabaluju i na tu hodnotu toho času, jo, že jako fakt chci strávit život děláním něčeho pro někoho, když to dělat nechceš, jako když to dělat chceš, tak je to úplně v pořádku, jo. Ale když to dělat nechceš, tak to prostě nedělej, jo. A samozřejmě jsou techniky na to, jak ty věty formulovat, jo, že to má nějaký obecný zásady, prostě jak tu větu formulovat tak, aby se člověk jako nedotkl té druhé strany, ale vlastně jako řekl to ne. Takže jde se to poměrně dobře naučit, ale musíš to trénovat, no, musíš to prostě trénovat. A teda ještě pro mě, já jak toho dělám hodně, jo? Že ty sukně, že jo, konzultantská práce, klasická lektořina, jo, a další projekty, tak... Vaření. Tak určitě, to mi jde. Dobře, no. Tak, jenom jsem chtěla říct, že když si vezmu všechny ty projekty, které mi ten smysl dávají, který mám v té osobní vizi, a třeba i ty sukně jako zapadají do té osobní vize, protože dělají ženský spokojenějšíma, dělají sebevědomějšíma, jo, prostě má to jako zapadá to do toho. Jako když vlezeš do tramvaje v takovýhle sukně, tak si myslím, že si ti jako všichni zapamatujou rovnou. Jenom z těch kapes takhle, hezčí den. Jestli z těch kapes takhle jenom házím ty vizitky, a ty věděli, kde si to mají koupit, no, ale jo, ale vlastně tím, že chci toho dělat tolik, tak nutně musíš na spoustu věcí říkat ne. Jo, a když víš, čemu ten čas chceš věnovat, zase jsme u té osobní vize, že když víš, do čeho chceš ten čas investovat, tak prostě už potom není těžký říct, hele, promiň, ale tohle mi prostě nedává smysl, jo, nebo nezapadá mi to do toho konceptu, jako děkuju za to, že mi důvěřuješ, jo, že bys mě vybral na ten projekt, ale tyjo, nemám na to prostor. Hele, to je strašně splně, to připomíná rozhovor, který jsem měl včera, byl tady na návštěvě Nikola Jokic, stand-up komik, taky byl v Deep Talks. Byli jsme místo čaje absint, vypadal to úplně stejně, akorát tady byla absintová fontánka. A bavili jsme se o tom, že jako člověk potkává lidi a často je důležité jako umět odejít z konverzace. Jo, naučit se říkat ne, že někdo se s tebou baví a ty už vlastně víš, že už tě jakoby, jako v ozovkách okrádá o čas. Jasně. A že je strašně jako těžký jako to udělat, ale že vlastně je to strašně důležitý. Jo. A já jsem říkal příběh v tom, že se mě xkrát stalo, že někde prostě jsem nedokázal odejít. Jednou to byl u nějakého klienta, který prostě vůbec jako, že začal mluvit a nepustil ani jednou ke slovu. A teď já už jsem prostě chtěl odejít a neměl jsem tu sílu. A čím díl jsem tam byl, tím méně jsem měl té síly a nedokázal jsem to neříct. A od té doby jsem se to zapamatoval a říkám, tak do téhle situace už se fakt nikdy nechce dostat. Nikdy prostě být v té situaci, kdy prostě ten člověk ti říká, to vůbec nezajímá, ale jenom nemáš tu odvahu říct. Jdu pryč, nazdar. No podle mě už jenom z toho důvodu, že vlastně nevíš, jak se toho člověka nedotknout, jo? Že jako aby nebyl ublížený. Jasně, jo. A zase jsme jenom u těch formulací, jo? Že to není o tom, že hele kámo, už mě nudíš prostě. No tak jak říct někomu, že prostě, že jo, tak seš na baru, přijde za tebou člověk, jako začne se s tebou bavit a ty po 5 minutách nebo po 2 minutách zjistíš, že vlastně tě jakoby vysává energeticky a říká ti věci, které fakt nechceš poslouchat nebo tě jako vůbec nezajímají. Tak jak tomu člověku říct? Nenapadá mi slušná formulace, tak... Já bych řekla to, že hele, je strašně zajímavý to, co tady teď řešíme, ale tamhle na mě čekají kamarádi. Díky moc za tvůj čas, jdu. Jo, jakože díky, ahoj a odcházím. Jo. Je teda super tam mít ty kamarády, aby člověk jako nelhal, jo. Ale vlastně no, jasně, říct, no. Jo, je to super, nebo je to zajímavý. A to ale to už jo. Takže to už jako, když to nejzajímavý, tak možná by potřeba tu zpětnou vazbu říct, kámo, tohle vůbec není zajímavý. Omlouvám se vám tamhle kamarády. A nebo jenom prostě, omlouvám se, musím jít. Třeba. A ten člověk, jako musím. Klidně. A jo, musím jít kvůli tomu, že mě strašně vytáčíš, ale... jako zase, když to je třeba cizí člověk, tak mu prostě nepotřebuješ úplně dávat ten feedback toho, že hele, to, no, co jasně. Tady říkáš, prostě je úplná hovadina, nemám na to čas, jdu, jo. Potom přesně si lidi budou myslet, že jsi arrogantní a debil, že jo, a tak, no. Takže jako úplně... stejně, takže to je vlastně v pohodě. OK, já bych zvolila tu variantu toho, že hele, je to zajímavé, ale tamhle na mě čekají kamarádi, tak já odcházím, tečka. Jo. To jako nemusíš moc hrotit.
V podstatě pravidla jsou takový, že ty řekneš vlastně třeba tady v té situaci, jo? Nebo si představ situaci, že odchází z práce, někdo po tobě něco chce, ty to dělat nechceš a nechceš toho člověka úplně poslat do háje, ale chceš mu to říct nějak jako... Jasně, když se někdo požádá o pomoc, jo? Třeba, tak ten... a ty to dělat nechceš, tak prostě řekneš, jo, hele, super, děkuju, že ve mně dáváš tu důvěru, že já bych ti s tím dokázala pomoct, ale já už teď odcházím, nemám na to čas, zeptej se tady třeba Petra, čau, a odejdeš. Dík. Jo? Jakože oznámit prostě děkuju, ne, jasný stanovisko a třeba navrhnout nějaký řešení. Jo, a to, jenom když tohle aplikuješ, tak je to úplně v pohodě. Že nemusíš ani znát žádné jako asertivní techniky, do kterých to zaobalíš a tak. Prostě jenom tady ty tři body a odcházíš. No. Mm-hmm. Ono to chce odvahu, že jo? Jako víceméně jakoby spoustu lidí podle mě dělá věci kvůli tomu, že nemělo odvahu říct ne, tak dělají potom věci, které jako nechtějí dělat, ale jakoby na začátku to bylo to, že prostě jakoby v tu chvíli je to jako nepříjemný, že jako to neříct. Já nevím, jestli to chce odvahu, za mě to chce důvod. Jo, mít v sobě to jasný proč tomu člověku nechci pomoct. Jo? A když si potom dáváš na misky vah toho, že to není chci pomoct nebo nechci pomoct, ale dáš na misky vah to, že strávím tady 2 hodiny děláním aktivity, kterou nechci, a nebo strávím 2 hodiny s rodinou a se svýma dětma, které jsou pro mě důležitý. Tak najednou jsou to úplně jiný misky vah. Jo, a najednou máš ten důvod říct, a necítíš se provinile, protože máš na jasnou prioritu ty děti a toho partnera třeba. Jasně. Jo? Okay. A jdeš. Takže ani ne tolik ta odvaha, jako mít to dobrý proč a ten dobrý důvod to dělat. Prostě když by si měl sedět doma, sjíždět Instagram, ty tak si řekneš, no tak jí radši pomůžu, ne té kolegyni, protože ta kolegyně je prostě pro mě asi důležitější, než prostě jenom čumět na Instagram, no. Jasně, samozřejmě. Viděla jsem ten výraz takový. Vůbec jsem nikdy nedělal takovou věc, že bych si viděl Instagram, že? No, dostávám se pomalu do závěru a já se tě zeptám na to, co se ptám všech hostů na konci rozhovoru, a to jsou osobní hodnoty, a to jsme trošku prošli, a smysl života, což jsme taky trošku prošli, ale co tvoje unikátní životní zkušenosti odhalila, že je smysl jednak tvýho života nebo smysl života obecně? Těžká otázka. Pro mě, já se budu furt opakovat, a možná to bude jako klišé, ale prostě pro mě je to, co dělám, jo, to vzdělávání, ty lidi posouvat a dávat jim nějakou příležitost nebejt lepší, ale žít lepší život. Jo, protože každý z nás potřebuje něco jiného. Jo, a mě spíš dává smysl prostě těm lidem pomáhat najít to, co jim ten dobrý život udělá, to, co vlastně oni potřebují. Takže to je pro mě vlastně třeba v rámci mojí práce nějaký smysl. Ale jinak je to fakt ta spokojenost. Ono se to může zdát jako strašně egocentrický a tak, ale jako fakt o co jiného v tom životě jde, jo, než, já neříkám, že člověk musí jít přes mrtvoli, to vůbec ne, jo, to vůbec, jo, že jako budu upřednostňovat jenom svoje potřeby nad potřebama ostatních, jo, ale spíš si to nastavit tak, aby to bylo jako v pohodě, bez ohledu na to, co si o mě společnost myslí, jo, a neříkám jako kamarády nebo blízký, jako to ne, ale spíš ta společnost, z čeho tě tlačí, když si říct, hele, tohle ale není cesta pro mě, já prostě to vidím jinak a budu si zatím si stát, no. Takže tady ta spokojenost je pro mě zásadní určitě. Což jsou i ty hodnoty teda, no, když to takhle shrnu vlastně. Je to hezké shrnutí na závěr. Já bych ti chtěl poděkovat za celých 9 let naší spolupráce a doufám, že nás čeká dalších víc než 9 let. Pevně v to doufám. Já doufám, že budeme jako důchodci stále školit. Natáčet další dítelky. Že spolu zestárneme jako kolegové. A posluchače bych chtěl tady pozvat na Grow Job Fest, což je vlastně taková konference osobního rozvoje. Bude to online, bude to sestavený jenom z našich lektorů, takže bude tam, Denisa bude mít téma manipulace, já budu mluvit o lásce k minimalismu, jak nemít doma 90 sukní, ale 8 černých trik. A další téma, kolegové budou mluvit třeba o konfliktech, jak líp řešit konflikty. Jiný kolega Lukáš bude mluvit o soustředění, jak se odfiltrovat u nějakých vyrušení a tak dále. Takže Grow Job Fest, doražte. Tak, řekl jsem vše? Já myslím, že jo. Jenom to, že se budeme těšit třeba. Budeme se těšit. Velmi. Byl to dobrý nápad. Mám z toho radost. No, já taky. Děkuji za pozvání. Musíme to dělat častěji. Děkuji za pozvání. Musíme to dělat častěji takhle. Budu tak ráda. Přátelé, mějte se krásně u nějakého dalšího dílu naviděnou a buďte tedy šťastný a spokojený. Přesně tak. Mějte se. Ahoj.
Ahoj přátelé, díky, že jste tenhle díl s Denisou sledovali a já bych vás ještě jednou rád pozval na konferenci Grow Job Fest, která bude 1. srpna a bude tam dohromady 7 řečníků. Je to vlastně výběr našich nejlepších lektorů a konzultantů a bude poměrně pestrý program. Kolegyně Mirka bude mít téma zvládání konfliktů na pracovišti, protože ona je náš expert na téma mediace, je profesní mediátorka, takže řeší téma, jak řešit konflikty. Dále třeba kolega Lukáš Havránek bude řešit téma, proč nebýt permanentně dostupný, ať už na e-mailu nebo na sociálních sítích, protože to je jeden z největších zabijáků naší produktivity a soustředění. Já budu mít téma minimalismu, jak minimalismus zavést, jak v osobním životě, tak v práci a díky němu být nejenom spokojenější, ale opět poznat to, co je důležitý a na to se dokázat více soustředit. A dohromady nás tam bude tedy 7 řečníků, bude to 1.8. A doražte a s kódem Petr30 budete mít o 30% výhodnější vstupný. Takže naše hlavní akce léta, konference online, Grow Job Fest 2021. Mějte se krásně, ahoj.